Ahoj, vítám vás na další hodině tréninku, na dalším videu. Minule jsme si projeli techniky Oitsuki a Ageuke. Dnes si to ještě trochu zopakujeme, projedeme tam ještě pár věcí a potom se vrhneme na další techniky. Ale ještě předtím se trošku protáhneme, protože protahování je pro nás důležitý, aby jsme udrželi naše šlachy flexibilní a aby jsme se mohli lépe pohybovat, protože když je tělo zahřátý, tak tehdy se nejlépe můžeme ponosit do technik karate a lépe si můžeme zacvičit. Takže protahování určitě nezanedbávejte, protahujte se. OK.
V minulém vstupu jsme si ukazovali techniky Oitsuki a Agiuke. Dneska na tom ještě navážeme. Minule jsme si ukazovali nebo říkali o srdcení pěsti. To je pro nás hodně důležitý, aby jsme se naučili a hlavně dávali pozor na to, jak máme srdcenou pěst. První věc, co je, musíme zbalit všechny prsty. A potom ze spoda palec. Pozor, palec by neměl být ze strany, ani takhle, ani takto, ani zevnitř. Jo, to je špatně. Jo? Tohle je špatně. Palce nebo prsty měly být sevřené pevně, pěst a palec ze spoda. Ze spoda. OK. Tak. Postavíme se zase do přirozeného postoje, do heikodachi, to znamená postoj na 4 ramen, špičky dopředu, zadek podsazený, střed těla zpevněný, kolena vytlačíme ven a svaly stlačíme se dovnitř. Tak to máme připravený postoj. Horní část těla je vzpřímená. OK. Kamaráde. Levá ruka na bok a pravá ruka do nápřahu. A projedeme ještě jednou Oitsuki na 2 fáze, na 2 počítání. Ne? Ich, ni, ich, ni, ich, ni, ich, ni, ich, ni, ich, ni, ich, ni. Tady ještě zdůrazňuju, že loket by měl jít kolem těla. Loket držíme celou dobu, držíme dole. Před koncem úderu vytáčíme pěst. Tím docílíme toho, že ta pěst bude zpevněná. Pokud loket bude mít do strany, úder nebude tak pevný. Proto loket držíme celou dobu, po celou dráhu držíme dole. Hos. A to máme při jakýkoliv technice. Ať děláme Oitsuki, ať děláme Agiuke, vždycky ten loket musí být dole. Tak. A ještě jednou Oitsuki na místě. Ich, ni, ich, ni. Zase se snažíme, aby ta pěst směřovala do středu toho těla. OK. Ještě připomenu, že když pěst jde dopředu, dlaní je nahoru. A potom na konci provádíme vrtulku. Když se ruka stahuje, tak jde o půl obratu se stáčí. Kdy je dlaní do strany a tady odtud jde potom na bok. OK? Tak. A zkusíme to na jedno započítání. Ich. Jeden plynulý pohyb. Ni. Sa. Shi. Go. Do. Sich. Hach. Kyu. Ju. Ich. Ni. Sa. Shi. Go. Do. Sich. Hach. Kyu. Ju. OK, jdeme. Uvolníme, vyklepeme. Dávat pozor na ramena. No, ramena by neměly být nahoře, ale uvolněný by měly být dole. Jo, na místě s tím, že
ramena cpu dozadu, jako by se měl ruce v kapsách. Hm? OK. Tohle by asi, myslím si, že k nácviku Oitsuki mělo být i vše. Jo, ještě jedna věc vlastně, nezapomínat, hlavně u starších cvičenců, u zkušenějších, že ten pohyb vychází vlastně z boku. Ne? Za tady ten bok jakoby natáhnu dozadu a potom ho pustím dopředu s tím úderem. Ne? Lehce vytočím bok a pustím dopředu. OK? Tak fajn. Tohle si ještě potom několikrát určitě projekte, protože základy jsou pro nás důležitý k vývoji další techniky. Jo? Neustále se nám to bude opakovat, neustále to budeme moct procvičovat, jenom je potřeba na to myslet. Dobrá, projdeme ještě Ageuke. Posledně jsme cvičili Ageuke na 3 doby. Říkali jsme si, že když je ruka v nápřahu, druhá je na boku. A jako když procházím do další techniky, první věc, co je, tak loket jde tady dolů. Druhá ruka od boku jde přímo nahoru. Ruce procházejí středem těla a lokty se snaží mít co nejblíž u sebe. Ne? Nebo teď sem a nahoru. Se a nahoru. Se a nahoru. OK? Tak. Důležitý je, aby ten loket byl nahoře a byl vlastně součástí toho těla. Aby nebyl ten loket mimo osu těla, ale aby byl součástí toho těla. Když se postavíme ke stěně, tak ten loket měl být současně v zákrytu s ramenem. Toho právě docílíme tím, že ta ruka bude procházet tím středem toho těla a že jde přímo nahoru. A je odtud vystřelí ruka nahoru a vytáčí se dlaň směrem k soupeři, dlaní směrem ven. Ne? Nezapomínám, že vždy v nápřahu srovnám boky, aby se měl rovně. V druhé, nebo respektive v třetí fázi, tak boky vytáčím. Ne? OK. Ič, ni, sa. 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 Ič, ni, sam. OK, jdeme. Tak. Tohle si myslím, že pro zopakování a doplnění předešlého videa asi bohatě stačí prozatím. Dneska si projedeme mimo Oitsuki, které jsme prováděli v postoji Zenkutsu Dachi, tak k tomu doplníme ještě Gyakutsuki a provedení v chůzi. Poté se připojí ještě kryt Sotouke.
a mohli bychom to zakončit krytem účinky. Takže postavíme se do levého zenkutsu s Geram Baraj. Tak, výborně. Když mám bok vytočený, zadní noha je lehce pokryčená. Veškerý pohyb vlastně vychází z té zadní nohy a z opory toho chodidla na zemi. Kdy já zatlačím do té země, propínám koleno a současně se mi zavírá ten bok s technikou, kterou já budu dělat. Snažím se, aby koleno bylo nad špičkou palce. OK. Tak. Postoj je na šíři ramen. Tak. Dáme si nápřah, vytočíme bok a zkusíme provést Gyakutsuki. Gyakutsuki se provádí stejně, jako jsme dělali Oitsuki. Jo? Není tam žádný rozdíl. Zase ta ruka vychází z toho, že loket jde podél těla a potom v druhé části se dotáčí. Tak. Nápřah a úder. Ič, ní. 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 OK, prohodíme nohy a zkusíme to na druhou nohu. Nápřah ič, úder ní. Nápřah ič, úder ní. Ič, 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 ní. OK, jamen. Tak, paráda. Teď zkusíme Gyakutsuki v chůzi. Budeme postupovat tam a potom se vrátíme zase zpátky. Dáme jenom z prostoru a na ten krok dopředu a vrácení zpátky do výchozího postoje. Nám to bohatě stačí a na to procvičení si myslím, že je to akorát. Na to, aby jsme pochopili ten princip toho Gyakutsuki. Takže, začneme zase z levého postoje. Levé zenkutsu kamaite. OK. A pojedeme, dáme si Gyakutsuki. Tak. A jí pozor, abyste nám nepletli nohy. A na ič jde noha k noze. Na ní zůstává těžiště vzadu a druhou nohu jenom přesuneme a ruce jdou do půl polohy. S tím, že bok se vytočí v hanmi. Vytočíme sem. Tím, že se nám vytočí bok, tak vlastně jedna ruka jde dopředu a druhá dozadu. Ovšem obě dvě ruce směřují vpřed. Není to to, že vytočím bok a současně se mi s tím vytočí ruce. Ne, to je špatně. Když mám tady váhu na zadní noze, vytočený bok, tak teď už jenom vlastně zatlačím do té zadní nohy a s pohybem boku zavírám a dokončuju úder. OK, vrátíme se zpátky. Tak Gyakutsuki. Ič, noha k noze. Ní.
Těžiště zůstává vzadu na zadní noze. Ejsa. A vrátíme zpátky. Gyakutsuki. Ich. Ni. Sa. A vrátíme zpátky. Gyakutsuki. Ich. Ni. Sa. OK. A vrátíme zpátky. Gyakutsuki. Ich. Ni. Sa. OK. Jestli máme ještě čas nebo prostor, tak zkusíme udělat ještě jeden krok dopředu. Můžeme se klidně trošku vrátit dozadu a využít trošku ještě prostoru vpřed. Ich. Ni. Sa. OK. A vrátíme zpátky. Gyakutsuki. Ich. Ni. Sa. Ich. Ni. Sa. A vrátíme zpátky. Gyakutsuki. Ich. Ni. Sa. Ich. Ni. Sa. OK. A zkusíme druhý postoj, ne? Z výchozího postoje. Pravý postoj. Gyakutsuki. Ich. Ni. Sa. A vrátíme zpátky. Gyakutsuki. Ich. Ni. Váha zůstává na té zadní noze. Sa. A vrátíme zpátky. Gyakutsuki. Zkusíme takhle ze strany, jestli to půjde. Ich. Ni. Sa. OK, a vrátíme zpátky. Gyakutsuki. Ich. Ni. Váha na zadní noze. Sa. OK, a vrátíme zpátky. Gyakutsuki. Ich. Ni. Sa. OK. A zkusíme zase krok dopředu. Tak. Gyakutsuki. Ich. Ni. Sa. Ich. Ni. Sa. OK. A vrátíme zpátky. Gyakutsuki. Ich. Ni. Sa. Ich. Ni. Sa. OK. A vrátíme zpátky. Gyakutsuki. Ich. Ni. Sa. A vrátíme zpátky. Gyakutsuki. Nezapomínat, že tady je nádych a v třetí fázi výdych. A zpátky. Nádych, výdych. OK. A vrátíme zpátky do levého postoje. A zkusíme to najednou za počítání. Jeden plynulý pohyb. Snažíme se tam zase zachovat všechny ty 3 kroky, které jsme teď projížděli. Ich. Ni. A vrátíme zpátky. Gyakutsuki. Ich. Ni. A vrátíme zpátky. Ich. Ni. A vrátíme zpátky. Ich. Ni. A vrátíme zpátky. Máme pravý postoj.
vrátíme zpátky do pravého postoje. Jak jako cuky. Ič. Ni. A vrátíme zpátky. A naposledy. Ič. Ni. OK, a vrátíme zpátky. Ejame. Jo. Teďka neuvolníme. Tak. A teďkon zkusíme techniku, která se jmenuje Soto Uke. Soto Uke je kryt na střední pásmo. Nápřah je podél těla. Ruka, která je v nápřahu, není ani příliš za tělem, ani před tělem. Je v úrovni těla. Jako bychom natáhli ruce, rozpažili ruce a jako tu ruku jenom sklopili nahoru. Tady by měl být pravý úhel. Pěst je vytočená dlaní do strany. Protože v tomto pohybu dochází k rotaci toho zápěstí v tom krytu. OK. Teď zkusíme to na místě, ne? Takže dáme to zase na 3 doby. Na ič, nápřah, na ní půjdeme kousek dolů, boky zůstávají stále rovně a sám dokončíme kryt a vytočíme boky s výdechem sám. OK. Zase druhá ruka od boku jde do nápřahu a tělo vyrovnáme ič a zase máme boky zen hanmi, to znamená rovně, neboli shomen. Máme připraveno ič, ni, sa. Pěst by měla být ve výši ramene ve spojení s obličejem. To by měla být správná pozice Soto Uke. A ruka od boku ič, ni, sa. Ič vyrovnáme, nápřah, ni, sa. Ič, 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 ni, sa. OK, a to zkusíme na jedno započítání, ne? Ič, ni, sa, ši, o, sič, a, ku, ju, ič, ni, sa, ši, o, sič, a, ku, ju.
Jdeme. OK. Uvolníme ruce, vyklepeme. Tak. Tohle je nácvik sotouke na místě. A teď to zkusíme ještě za pohybu. Tak. Dáme si levé zenkutsu s giram baraj, kamajte. Tak. A zase to dáme na 3 doby. Na ič jde noha k noze a ruka jde do nápřelu. A nyní zase zůstává těžiště na místě, ruka, nebo respektive kryt, jde do půly pohybu, boky zůstávají zen hanmi, neboli shomen. A tady odtud zase zatlačím do té zadní nohy s vytočením boku a s výdechem jdu do posté sá. OK, a vrátíme zpátky. Ič, ni, sá. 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 OK. A zkusíme na jedno započítání, ne? Jedno plynulé započítání, jeden plynulý pohyb. Ič. A zpět. Ní. A zpět. Sam. A zpět. Ší. A zpět. Go. A zpět. Go. Zpět. Síč. Zpět. A. Zpět. Ků. Zpět. Džů. Zpět. OK, prohodíme nohy. Jdeme na druhou stranu. Zase nejdřív na 3 doby. Ič, ni, sá. A zpět. Ič, ni, sá. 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 Zpět. OK, a jít na jedno započítání. Ič. Ni. San. Shi. O. O. Si. A. Ku.
OK. Tak. Teď zkusíme ten pohyb, ten grid, udělat v kroku ještě dalším dopředu. My trošku zkrátíme postoj, nebo se můžeme trošku posunout vždycky. OK, jo. Levé zemku cukám, hajte. OK. Hej. Dáme to zase na 3 doby, nejdřív, ne? Ič, ni, sa. Ič, ni, sa. A vrátíme zpátky. Ič, ni, sa. Ič, ni, sa. A vrátíme zpátky. Ič, ni, sa. Ič, ni, sa. A vrátíme zpátky. A najednou započítání, ne? Ič, ni. A vrátíme zpátky. Ič, ni. A vrátíme zpátky. Ič, ni. A vrátíme zpátky. OK, prohodíme nohy. A druhá noha, zase na 3 doby nejdřív. Ič, ni, sa. Ič, ni, sa. A vrátíme zpátky. Ič, ni, sa. Ič, ni, sa. A vrátíme zpátky. Ič, ni, sa. Ič, ni, sa. Ič, ni, sa. Ič, ni, sa. OK. Musíme. Ič, ni, sa. Ič, ni, sa. Ič, ni, sa. OK. Ič, ni, sa. OK. Jdeme. OK. Dáme pravý postoj ještě. A najednou započítání. Ič, ni. A vrátíme zpátky. I, ni. A vrátíme zpátky. I, ni. A vrátíme zpátky. Jdeme. Os. Jo. Paráda. Tak. A poslední grid, který nám zbývá pro dnešek, zatím, tak je uchi-uke. Grid uchi-uke je opět grid na střední pásmo. Ovšem, rozdíl mezi soto-uke a uchi-uke je ten, že soto-uke je grid, který jde zvenku dovnitř. Když to uchi-uke jde zevnitř ven. V podstatě je to hákovitý grid, který zahákuje a vyblokuje úder, který letí na naše střední pásmo. Pozor, nápřah na uchi-uke je někde
ve výšce, dlaň ve výšce nad páskem. No, někde tady. Pozor, nápřah není od ramene, není tady odtud a není ani tady dole. Jo, opravdu je dlaní nad páskem. Jo, tady, kde začínají volný žebra, tak tady by měl být nápřah. Další věc je ta, že když si to rozvázujeme, tak na ič je nápřah. Na ní ruka se vytočí zase dlaní do strany a ruka, která provádí kryt, jde spod. Zase do půly pohybu. Buď může loktem dopředu, anebo může celá. No, sem. A tady odtud se vytočí a do strany. Ne? Hop. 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 Pěst je zase ve výši ramene a spojená vlastně s obličejem. Ne, naproti obličeji. Ič, ni, sa. Ič, ni, sa. OK. Teď zkusíme to. Levá ruka do nápřahu. Ič, nápřah. Ni, ruka jde do půly pohybu. I sán, vytočení. Ič, srovnáme boky v pozici zenhanmi. Ni, boky jsou stále dopředu zenhanmi. I sán, vytočíme boky a kryt. Ič, ni, sa. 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 Ruka, která jde do nápřahu, jde vlastně s pohybem toho boku, opisuje vlastně kruh kolem těla. Ne? Vždycky se snažíme dělat co nejmenší vlastně jakoby pohyby. Nápřah, ič, ni, sa. Jo, pozor zase, ale aby ta ruka nevycházela už rovnou tady odtud. Jo, to si moc nepomůžeme. To je špatně. Opravdu tu ruku, která jde dopředu, tak, která kreje, tak opravdu ji vytáhnout dopředu do půly pohybu a pak ji vytáhnout před sebe. Ič, ni, sa. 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 OK, a zkusíme na jedno započítání, ne? Ič, ni, san, shi, o, si, a, ku, ju, i, ni, san, shi, o, sich, ach, ku, ju. OK, máme, vyklapeme, uvolníme. A zkusíme to v postoji zenku tsudachi, ne? Jo. Levé zenkutsu kamajte. OK, já se to dáme na 3 doby, ne? Ič, na noze, ruka do nápřahu. Boky jsou zenhanmi, neboli shomen. Ni. Zase váha je na zadní noze. Ruka je na půli cestě. I sa.
vrátíme zpátky, ne? Ič, ni, sa. A vrátíme zpátky. Ič, ni, sa. A vrátíme zpátky. Ič, ni, sa. A vrátíme zpátky. Ič, ni, sa. OK. A dáme to jenom za počítání, ne? Nejdi postoj. Ič. A zpět. Ni. A zpět. I sa. A zpět. Ši. A zpět. Jo. Zpět. Jo. Zpět. OK, prohodíme nohy. Zase na 3 doby. Ič, ni, sa. A zpět. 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 OK, najednou za počítání, ne? Ič, zpět. Ni, zpět. San, zpět. Ši, zpět. O, zpět. Iru, zpět. Sič. Ač. Ku. Inju. OK, jdeme. OK. Ještě jedna věc. Vždycky při, ať je to sotouke nebo učiuke, loket držíme dole. Ne? Loket by měl být vytočený ani ven, ale loket by měl být dole. Ještě jedna pomůcka při sotouke. Jak mám ruku tady v písmenu L, tak jak je pokryčená, tak jenom vlastně ji takhle pokryčenou dám po oblouku před sebe dolů. Os. To samé platí při učiuke. Akorát s tím, že tady ta ruka jde vlastně ještě kousek dopředu a potom se vytáčí před nás, před naše tělo. OK? Výborně. Takže tohle je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost. Doufám, že se vám to video líbilo a pevně věřím, že vám to pomůže ve vaší cestě a k vašemu zdokonalování. Děkuji. Os.